Poštěvý tančil pár s číslem 4, kapela The Four. Oliver Rus, Kumenec, Jana Klenková, Čipy Mavry, Česká republika. Třetí místo medaile přichází předat ještě a to je pan Martina Srčilo. Tak to je jenom paní Eva Barkunková a Jiří Vodíček, ale je Martina Srčilo. Stříbrné místo stříbrné medaile. Jedna borůvka a druhá borůvka jsou dvě borůvky, to je celý pár a to je tedy Daniel a Barbora Borůvkovíček. First place goes to couple number 6. That's better. Rakuta Victoria from Poland. Takže zamířili rovnou na skupině vítězů. Je to tedy pravý vítěz. A opět. A máme všechny taneční páry krásně seřezané. Tak, jak dopadly, a vy si je můžete vyfotit a zvětšit na památku. Gratulace ještě jednou všem a potlesk pro ně. Jsem si byl ještě získat dvě Viktoria Kacpera, řekl mi 11, čili 11 let. Takže blahopřejeme 11 letech. Tady 8, 7 a další. No a teď to bude trošku víc let, tam se ptat nebudeme, ale budeme vyhlašovat. Tak poslední.